Čau, je tady nový video, právě jsem nabil auto a vyrážím na Trutnov Trails, kde od zítra probíhá první ročník soutěže TT 29 Hours, kterou pořádá Red Bull a Michal Mároši. Přihlásili jsme se tam s naším týmem Universal Gang, já, Vojta Bláha, Ondra Šles a Jirka Fikej za kamerou. No a soutěž spočívá v tom, že každý z týmů má 29 hodin na to, včetně spánku, natočit bajkový video, takže jsou na to hodně zvědavej. Vyrážíme tam o den dřív, aby jsme zčekli nějaký spoty a potom nestráceli čas. Takže jedeme do Trutnova. Spotček. Spotček. Abych zaskočil jako semka. A potom ten přeskok. No, pěkný, no. Tam je pak ještě jedna skalka, taková zajímavější. A tady to je jako prostě jen takový sešup dolů, no. To jenom si jedem dolů a to je nuda, že? Tam máme jako on to neskáče, tím, když tam nemůže dát barspin. Něco popředním tamhle. Tak co, Vašku, co? Hele, máme najitý, řekl bych, že je docela dobrý spoty na zítra. Teď už to jenom všechno dát a doufám, že bude zítra hezky. Bude to těžký ve třech jezdcích natočit vlastně tři v podstatě párty v jednom editu, že každý z nás má úplně odlišný styl ježdění a potřebuje na svoje ježdění odlišný spoty, takže v tom to bude určitě zajímavý, ale o dost těžší na natočení, takže ti to Fiky nezávidím, jsem ti chtěl říct. Budeš to muset zvládnout. To je pohoda. To je pohoda. Těž, že toho Jirky máme. Slákačí. Budeš tím šlapat. Dávej, Jiří, dávej, dávej. Yes! A co tady půjde, Vojto? Hele. Vysílá kdo neznáma. No, vysílá, kdo a ještě neznáma. Tam bude kouřová clona. Yes. Co to kouříš, Ondro? No, jaký dobrutky. Kamelky. Kamelky, kamelky. Ježiši. Jej. Yes. Ty, to je dobrý jak svině. Jo. Mega. Ne, na to serem, to je to. Vyhlídl jsem si tady takovýhle strom, že by jsem z něho dal takový nosebong dolů. Je potřeba to trošku pročistit, takže jdeme na to. Ten podavač vrchní. Bude se to jmenovat. Jak mě Vojta podal kurz. Tak co myslíte, dá to nebo to nedá? Můžete. Pojde. Jo. Pojď. Jo. Oh. Mi šlo. Ještě bych to dal kámo jednou. To je jako docela dálka tady. To je kokos, tyho. To je hustý, jako dál. Dobře. Tak, dáme tam ještě detail. Dobře. Tak máme tady na začátek mýho partu náskok na kolo. Měl to ve videu Fabio, uvidíme, na jaký pokus se mi to povede a doufám, že to tam padne, mohlo by to vypadat docela dobře. Mistr Kolář, jde na věc. Oh, škoda! Ne, to už...
Náskok na otočený kolo jsem chtěl ve videu hodně mít a je to fakt mega technická věc. Člověk se musí trefit úplně na milimetry přesně a je to trošku něco jak náskok na slacklineu, protože se to kolo pod tebou hodně hýbe, i když je přidělaný. Každopádně dost lidí se mě ptalo na to, kolik mě to zabralo pokusů. Byla to velká halus, ale podařilo se mi to úplně na první pokus, což jsem sám nečekal. Akorát vlastně Fiky za kamerou to taky nečekal a trošku se mu vyskočil se záběru, takže jsme potom dali dalších nějakých asi 15 pokusů, ale bylo to poměrně dost rychlý a potom se to dvakrát za sebou zase podařilo, takže jsem byl hodně rád, že to v tom videu bude a mohli jsme pokračovat dál. OK, tak nic. Co to bude, Ondro, tady? Sedít? Tady vaříme takovou slavnostní večeři. Jsem na to zvědavý, dá to? Já doufám. Já taky doufám, bylo by to dobrý do toho videa. Já doufám, že to hlavně nebude mít nikdo jiný. Škoda. Vole, zás. Yes! Za tenhle ten flare velký respekt Ondrovi, protože to byla v podstatě klopenka na trailu, která byla tak trošku spíš jako bank a byly v ní různý díry, takže v tomhle dat flera určitě zaslouží velký obdiv a Ondra se tam dal párkrát dobrýho prdeláča, takže jsme moc rádi, že to tam nakonec padlo. Tak to je úlet, ty vole. Čekujeme záběry z dneška. Jak jste spokojení, hoši? Dobrý. Dobrý. Vypadáš hodně nadšeně, Ondro. Ale dobrý je za tři. A tak to tak sedí. Tak to je dobrý. Ale vypadá to jako, že se necháme táhnout, ale i tak je to makačka. Přesně. Makačenko, klasika. Aby bylo vidět, že jedeš tam v tom místě, jak přijíždíš manuálkem a tady můžeš vytáhnout třeba table, no, ale to už bude jakož do motion jako bléru. Je, jo, to bude hezký jako detail, to je dobrý. To je dobrý. Co se tady děje, Vašku? Tak máme tady další den a celkem nestíháme, protože fakt je na to málo času pro nás tři, 29 hodin je unreal udělat to. Krutý, ale my to budeme mít krutý, jsem tím chtěl říct. A mám tady takovýhle přeskok, že budu doufat, že mi tam nepraskne řetěz, no. Nevidí prasknu řetěz, tak je to ještě dobrý, já budu spíš doufat, že tam nespadneš. Bylo to docela v pohodě, sice je to hrozivá díra dolů, ale musí člověk věřit v materiál. Adam Ondra. Ježiš, to je vrčka, oh, to je úplně nechutný. Nechutná vejška, no. Říká to správně. Sekáme to rychle za sebou a další záběr. Uděláme 3-6, k tomu bude dýmovnica, takže tady bude dým. Ondra si zapálí a bude to dobrý. Fiky to bravurně natočí. Tady Vojta udělá bú. A bude to super. Ne, tyjo, jsem úplně uchvácenej, tady ty díry nechápu. Tak můžu, chytí? Hoď ti tam, tak. Můžem? Běž, Ondro, tak, super, super, pojď. Dáš ještě jednu rychlou? Pojď. Du. Fuj. Můžem? Yes. Yes. Dobrý. Máme tady další záběr, frčí to všechno podle plánu, dám tady ten velký přeskok
Jediný, co je na tom nepříjemný, kdybych si nějakým způsobem štrechl pedálem, tak aby mě to nevzalo doprava z té díry dolů, do té díry dolů, no. Ta, co se nesmí stát prostě, takže jdeme na to. Kráso. Dobrý? Blázen. To je úle, tohle. To je totální. Tohle je fakt na fitness. Máme? Díky. Kaplo to. Rádička. Top. To je v pohodě. Jak se zavlnil. Je to dneska úplně šílený hrot, protože za asi 5 hodin máme necelých odevzdávat video, celý ho postříhat a teďka jdeme ještě na street udělat během 15 minut nějaký rychlý záběry. Je to šílený, co kámo? 300 z místa, 200 v městě. Přitom tam všechno padalo jako úplně hned dneska, ale stejně se prostě nestíhá. 29 hodin je fakt málo času pro nás tři, ale myslím si, že i tak to bude dobrý prostě. Je to na tobě teďka, Fiky. Držím ti pěsti. Tady, ale to je vole těžký. Ty vole. Konec. Tak zakončil jsem to tady TRTPem z té zítky. Asi během 15-20 minutek jsme tady nasekali několik nějakých rychlotriků na jednom spotu a teďka už jdeme stříhat a uvidíme, jak to dopadne. Necháme se překvapit. Máme necelý 4 hodinky, no, takže to je fakt jako hrano. Hned střih. Jo, jo. Si to není jako, ale tak. To je okej. Okay. Jo, to je to docela další, jiný čas. Máme 15.18 a za necelý 2 hodiny v 5 máme odevzdávat hotový video, takže stříháme, co můžeme. A jo, všichni stříháme. Všichni stříháme se navzájem tady. Ale nůžky nemáme, tak nestříháme. Cio, únava jako, těžká. Je to náročný takhle, v posteli. Tady je to nejvíc náročný. Tak stříháme jak můžeme, doufám, že se to stihne. Ještě je tam hodně práce a jdeme se podívat i ke konkurenci z Českých Budějovic. Tak tady Domča Puffer, Rider spí. No a kluci tady tvrdě makajou za něho, to mu závidím, taky bych to tak chtěl mít. Ne, má to podchycený. Má to vychytaný. Tak jak se daří? Šlo to? Máme hotovo. Bude to pecka? Máme hotovo. Těším se na to, těším se na to. A jdeme do finále. První místo, vítěz kategorie video na prvním ručníku. Of Trails, 29 hodin, je tým Univerzál! Tak dopadlo to nejlíp jak mohlo, podařilo se nám první ročník téhleté videosoutěže vyhrát, samozřejmě s celým týmem, z toho máme velkou radost, ale byl to zároveň velký stres, protože kdo zná Trutnov Trails, tak je to docela obrovský a přejezdy mezi spotama, kde jsme točili, bylo to fakt nadlouho, takže to byl celkem boj s časem a zároveň velký stres, aby se všechno stihlo.
toho času fakt nebylo moc, včetně spánku a dalších věcí, co se nám třeba přihodili během natáčení, když jsme třeba ztratili mobil, pak jsme ho hledali, potom se nechalo GoPro ve městě, kde zase byly záběry i z dronu a kde vlastně byly i záběry do tohohle toho behind the scenes. Takže jsme rádi, že to všechno dopadlo nejlíp, jak mohlo. Každopádně velká gratulace všem zúčastněným týmům téhleté soutěže, protože měli taky parádní videjka, moc mě bavilo se na to koukat. Takže určitě taky gratulace. A jestli vás tohleto video bavilo, určitě mrkněte na YouTube kanál Vojty Bláhy a Ondry Šléze, protože jsou to parádní jezdci a dělají taky zajímavé videa. A taky díky moc Jirkovi Fikejzovi, protože on byl takovej náš šéf a my v podstatě jenom jeho herci a postříhal to bravurně a natočil, takže díky mu za to. A taky určitě díky Márošákovi, Red Bullu a dalším partnerům, kteří uspořádali první ročník této fotovideo soutěže a doufám, že v tom budou pokračovat, protože nás to moc bavilo a určitě se hodláme příští rok přihlásit znovu. Já doufám, že vás bavilo tohleto behind the scenes a pochopili jste z toho, že to fakt nebylo zadarmo a bylo to dost náročný za 29 hodin tohleto natočit. Takže budu rád, když dáte i odběr na můj YouTube kanál. Mějte se fajn, jezdíte na kole a vidíme se zase někdy příště. Čau!